náročným způsobem, tak proto i dochází k častější rotaci těch hráčů a tak, aby ty síly nějak byly rozhozeny a právě se zamezilo tomu, aby k takovýmhle nebo se, aby se Slávě do takovýhle situací nedostala a neměla zraněný hráče. Jo. No, takže jako to musí vědět oni sami, já nevím, jak probíhá samozřejmě jejich tréninkový proces, takže jako to, do toho bych se pouštět nechtěl a jako zamyšlení je to pochopitelně pro ně. No. Ještě vlastně směrem k Ondřeji Kůdelovi, tak přece jenom on je jedním z těch hráčů, kteří přišli za úplného začátku působení Jindřicha Trpišovského na lavičce Slávě. I z tohoto důvodu byl by to důvod, proč si třeba Ondřeje Kůdelu ponechat dál, protože on je jedním z těch, kteří tam drží nějaký právě ten charakter nebo mentalitu, prostě, kterou ta Slávia má a přece jenom při tom dlouhodobém vlastně neustálém obměňování toho kádru je to možná třeba těžké, když tam neustále přicházejí noví hráči. No, tak já myslím, že už jsme tady řešili a řekli jsme si to, ne? Že by se mi tam nebo že by se nám doma se líbil v té roli nějakého toho mentora, to samý za mě je tam Standa Tecl, který prostě ať jsou na něj jako lidi, dejme tomu svým způsobem trošku naštvaný, že třeba nedává ty branky, ale on vždycky každý zápas tam přijde, odpracuje ho na 100% a je to kluk, který prostě zase je charakterově velice dobrý a umí tu kabinu, umí ty mladší hráče, umí jim poradit, takže za mě jsou to třeba tady ty dva hráči, kteří bych si tam dokázal představit v roli nějakých tady těch mentorů a být připravený po případě na lavici a už dávat prostor těm mladším a tyhle dva kluci, Stana Tecl, Ondra Kůdela za mě jako, ano. A máte pocit? Já bych do toho skočil, to jde jenom o to, jestli pak jako i oni sami budou ochotní se tak s takovouhle rolí statožnit, že jo, To je hodně důležitý. Ne? Je pak, něco jiného to dělat jako hráče, něco jiného dělat to vlastně, když už pověsí ty kopačky na hřebík. Přesně tak. No. No, máte pocit, Davide, že třeba ten slavistický kádr se už jako až moc obměňoval třeba i s ohledem na tu probíhající sezónu, že přece jenom když už to dojde za nějaký limit, dejme tomu, tak že už se to třeba té Slávě těžko jako udržovalo nějaká třeba ta vítězná mentalita, tak jak to bylo dřív? Tak oni jako, vy to jako hodnotíte tak, že ta Slavia má nepovedenou sezonu, že skončili druzí, že jo? Že to tak? Tak jako vzhledem k tomu, co chtěli dokázat, čo? Samozřejmě, kde byli vlastně v loni, tak si můžeme říct, že prostě mají méně bodů, tak jenom mě to zajímá vlastně z vašeho pohledu, jestli třeba tam došlo k nějaké jako regrese. Asi to neskončilo podle jejich představ. Nebo no rozhodně ne, tak asi chtěli zůstat první, ale oni za mě jako předváděli velice zajímavý fotbal, velice náročný, dostali se hodně vysoko v konferenční lize, hráli těch zápasů, já tuším asi o 10 víc než zbytek ligy, ať už je třeba Plzeň nebo Sparta, že logicky prostě došlo k tomu, že ta jejich výkonnost šla dolů, logicky se to projevilo i na zraněních, protože ten jejich program a ještě ten způsob je vysoce náročné, je to hodně soubojový, je to hodně rychlostní, takže prostě tam vzniklo něco, co asi sami nechtěli a podle mě na to i byli připraveni, protože ta šířka toho kádru, já tuším nějakých 25 hráčů, což je jako obrovský množství, teď asi všem chtěli dát šanci, aby jako pronikli do té základní sestavy, no a kolikrát prostě to nevyšlo, tak jak jim to vycházelo v těch letech předešlých. Takže samozřejmě já myslím, že ty kluci v tom realizáku jsou hodně vnímaví a že si to jako tady to jsou schopni si to jako uvědomit, kde udělali chybu, kdy ne a příští rok se to už opakovat nebude. Pane Rolíme, máte pocit, že třeba Slavia má problémy teďka i kvůli tomu, že samozřejmě hraje o těch 10 zápasů víc než ostatní celky, třeba ke konci sezóny, že už jí třeba trošku víc docházela šťáva než Plzni i v té nadstavbě? Může to tak vypadat, protože v podstatě v té nadstavbě Slavia do toho dobře nevstoupila, že jo? Porážka s Hradcem. Myslím si, že kdyby tenhle zápas zvládli, tak v podstatě i ten bod, který nakonec skončil v tom zápase s Plzní, který získali, tak by pro ně určitý význam měl. Jo, otázka pak, jak by dopadlo utkání v Ostravě, protože by tam Slávě určitě jela v jiném rozpoložení. Takže za mě jako si myslím, že
že rozhodlo to utkání s Hradcem. No a pak samozřejmě s Hradcem to byla taková dvojitá potíž, jo, samozřejmě, protože v VIP salonku nebo na VIP tribunách Slávie se objevili Adam Vlkanová i Jan Mejdr. Jak jste se na to tehdy dívali, když to jako proběhlo tady tohle? Jako je to normální, co se stalo, nebo jste si hnedka říkali, že tyjo, tak z toho třeba bude problémy vzhledem k zápasu s Plzní, pane Holoubku? Jak na to, no tak ono by to podle mě nebylo nic zvláštního, kdyby se kluci přišli podívat na stadion Slávie, na možného soupeře, že kdyby někdo u toho nevyfotil a kdyby se o nich nemluvilo jako o případných posilách a kdyby se ještě nehrály ty velice důležité zápasy. Takže z toho vzniklo úplně takový dynamitry, bouchnul. No, samozřejmě, že to je jako, nikomu to podle mě nepřidalo. Nikomu. Hradci, hráčům, ani případným zájemcům, a je to jako nešťastný. A já si myslím, že kluci budou rádi, že skončí sezóna, ať se to jako v klidu vyřeší a ať jsou už pak, když budou přestupovat, tak ať jsou co nejrychleji ve svých klubech. Řekl byste, pane Jarolíme, že to byla taková jako trošku v úzovkách nevinucená chyba ze strany Slávy, jako i z toho pohledu jakoby zákulisí a teďka třeba na hřišti, dejme tomu z toho pohledu, že Slávia nenechávala třeba nic náhodě tady v těch jako v ohledech, tak jestli třeba někdy to mohlo být problematický. No, za mě jako já to nechápu, jo. Ale přesto ta situace nastala. Je vidět, že jako ty lidi jsou schopní čehokoliv, ale nevím, jako čemu to mělo ve skutečnosti pomoci. No, to fakt jako, ale jako z morálního hlediska za mě to v pořádku nebylo. No, myslel jsem to jako i třeba tak nějak z hlediska toho, že prostě Slavia třeba i v zákulisí je silný soupeř, který dokáže nějakým způsobem i na tom mediálním trhu strhnout fanoušky, nějakým způsobem dostávat si na svou stranu lidi. A teď v tomhle tom ohledu třeba, že tak v podstatě si oslabila Hradec, který měl jí v podstatě pomoct v tom zápase proti Plzně. Tak máte pocit, že tohle je taková věc, co by se třeba dřív v těch minulých sezónách Slavie nestala? Těžko říct. No. Že třeba to je... třeba Jaroslav Tvrdík, kterému samozřejmě přejeme hodně zdraví, aby co nejdřív tady byl zase zpátky s námi jako na tribunách, takže třeba kdyby měl větší vhled do toho týmu, tak že by nějakým způsobem do toho dokázal zasáhnout. To je otázka. Já nevím, co tím jako mělo být sledováno. A jak jste říkal, nakonec v podstatě Slávě Hradec oslabila v tom zápase s Plzní. Takže úplně jsem tomu neporozuměl. Jasně, no. Davide, máte pocit, že třeba z té Slávie čišelo dřív víc jako i nějaký, dejme tomu, jako pozitivní energie, že třeba chyběly v nějakých chvílích, dovedu si představit zápase s Baníkem, že by to loni dokázali strhnout, nebo před těma dvěma rokama v těch titulových sezónách. A teďka už tam prostě se tam toho tolik nenahromadilo, nebo to čtu blbě? To je takový spekulativní otázky, na to se strašně blbě odpovídá. Samozřejmě, jako jaký jste s tím jako, měl pocit? Samozřejmě, že v těch předešlých sezónách prostě ta Slávie měla obrovský drive a byla schopna ty zápasy zvládat je výsledkovým výkonem úplně bez jakýkoliv problémů. Teďka se trošku jako nakupily jednak ty zranění, jednak taková ta rotace v té sestavě. Občas se to trefilo, občas se to netrefilo, ta sestava. No a pak taková i lehká nejistota a my na to jako nebyli zvyklí, my jako fanouci, nebo my, co jsme to sledovali, že jo. Ale já si myslím, že to je úplně jako normální jako jev, který je jako přirozený. Prostě občas prostě zakolísáš té výkonnosti, skončíš teda druhý, jsi z toho smutný, nešťastný. Na druhou stranu prostě si myslím, že to může být jako dobrá startovací čára do další sezóny, kdy prostě se fakt na to můžeš nachystat, už víš ty chyby, už jsi schopný si to trošku, protože už se ti jako tak nedařilo, takže si z toho můžeš jít nějaký ponaučení a jak jsem řekl, já myslím, že Jindro Trpišovský s tím realizákem jsou schopný si z toho vzít fakt nějaký poučení a neopakovat ty chyby. Právě to neopakování chyby je něco, na co třeba ten slavistický realizák dokáže velice dobře dbát. I když se podíváme třeba na kádr, který do evropských pohárů, to bylo
samozřejmě hodně jiný. I teďka v zimě, co tam mohli poslat trenéři na hřiště, a to opravdu třeba už v tom posledním dvojzápase to bylo diametrální rozdíl, že třeba i na ligu to de facto bylo silnější než na Evropskou konferenční ligu. Jak byste třeba řízl, dejme tomu, do toho kádru teďka v létě, aby Slavia byla v obou těch soutěžích, jako jak v Evropě, tak v lize, co nejsilnější? Jak bych do toho říznul, to je složitý. Já, abych pravdu řekl, tak jako tak do detailu Slaví nesleduju. Já si myslím, že jako jestliže si to tak nějak jako reálně vyhodnotějí a budou se snažit samozřejmě tomu z toho připravit do příští sezony, tak určitě si to vyhodnotěj správně a říznul. Slavie dala posily teď v tom zimním období, když jako mě tam prošli ty dva hráči rukama, takže jako jsou to hráči, kteří mají talent, ale potřebují pozbírat spousty zkušeností, takže jako o těch zkušenostech samozřejmě to bude a otázka, kdo skončí, jestli Ondra Kůdela a tak dále. Takže jako Slavie by si měla možná jako vytvořit nějakou osu, jo, a kolem ní to musí postavit, no, ale jako viděli jsme zápasy, které šly těsně po sobě a tam pomalu nezůstal kamen na kameni. Takže jako z tohohle pohledu je to nezavidění pohodlná pozice, každopádně, protože samozřejmě Slavii chyběli i odchovanci, že kvůli tomu právě nemohla postavit všechny ty hráče, které třeba i pozbírala do toho kádru nebo byla schopná si koupit. Ale když teďka přesuneme ke Spartě, tu bude vést v druhém zápase teď v roli dočasného trenéra Michal Horňák, kterého vy znáte určitě samozřejmě dobře, pane Holubku, i jako trenéra spartianského Bčka. Kdybyste měl zhodnotit tu práci, kterou právě u rezervního týmu Letenských udělal za tu probíhající sezonu, kdy Sparta i útočila na ty barážové pozice a málem se do nich i dostala, nakonec to tedy o chlup neskončilo, tak v čem byste viděl třeba i jeho silné stránky jako trenéra, že ta Sparta šla nahoru takhle? No, tak Michal prokazuje své kvality v druhé lize, jak jste řekl, trénuje spartianský Bčko, já myslím, že skončil nějaký pátý, šestý a přesně nevím, samozřejmě mimo ty barážové pozice. Za mě jako ho baví ta práce v tom rezervním týmu, bych řekl, jako zlepšování těch mladých hráčů a posouvání dál do A týmu nebo potažmo do první ligy v republice těch hráčů. Já si myslím, že ty jeho velké přednosti právě jsou v tom, že on má takový ten svůj hráčský nadhled, má x titulů se Spartou Praha, takže úplně jako bych řekl, prostě všechno řeší absolutně jako v klidu, s nadhledem a ty hráči pod ním hodně jako rozkvítají. To musím jako říct, že fakt jako to... Ne, jestli je to jako spíš trenér, který se soustředí jako na ten rozvoj těch individuálně těch hráčů, tak aby Sparta potom i v tom Ačku měla co nejvíc těch mladých fotbalistů ze Strahova, nebo je to spíš hlavně o tom systému? No tak samozřejmě ti hráči, kteří tam k němu přicházejí, tak jsou z Akademie Sparty Praha, takže samozřejmě jsou naučený pracovat v nějakým způsobu hry, kde jsou rozvíjeni od té doby, co tam přijdou, když je to přípravka, žáci, dorost a Michal je dostává, samozřejmě jsou maximálně připravený, co lze ke svému věku a on je fakt umí tím svým nadhledem, klidem a takovým fakt bych řekl, takovým jako fantastickým přístupem k těm hráčům je umí jako oni prostě rozkvetou, fakt to tak je a nemyslím si, že třeba Michal má až takový ambice jako trénovat ligový týmy, přijde mi to tak, třeba se pletu, tím se mu omlouvám, já si myslím, že on se tam jako cítí fakt velice komfortně a ta práce ho baví a naplňuje. A pokud jde samozřejmě o ten rozvoj těch hráčů, jakým způsobem třeba k něm přistupuje jako individuálně, když si vezmeme hráče typu, já nevím, Martina Vytíka nebo Ondřeje Suchomila, kteří právě nakoukli i do toho Ačka, v čem si myslíte, že třeba oni oba dva jsou lepší, než byli před rokem touhletou dobou, díky těm zkušenostem třeba i z té druhé ligy?
No tak, jako, že jsou teďka, úplně nerozumím otázce, to se omlouvám. Jakože se zlepšují, protože tak teďka byli rok v druhé lize, tak logicky, když je ti 18 a tady říkal pan trenér, prostě získávají zkušenosti, je to konfrontace s dospělým fotbalem, jasně, kde prostě rázem... Ale i díky tomu trenérovi jsem to tak... Jo, takhle, řekl. Jo. No tak rozhodně, tak mají dobrý vedení, dobrý realizační tým a ta Sparta prostě tady tím pověstná, že prostě ta krm je za mě hodně slušná, protože je jako jedna z nejlepších v republice, takže logicky prostě pracuješ s dobrým materiálem a ještě tam máš dobrý trenéry, tak ty hráči prostě se logicky musí zlepšovat, ještě v tom konkurenčním prostředí, který tam je. Pane Jorolíme, kdo se vám třeba z těch mladých Spartanů, kdo třeba nakukovali teďka už i do toho spartanského Ačka, zamlouvá? Hodně. Já na Spartu nekoukám. Ne, já jenom doplním ještě tady, to pak je důležitá taky jako u těchto těch hráčů, určitě je důležitá analýza těch zápasů, který odehrajou a z toho vycházet dál, opravdu, aby ten rozbor byl důkladný, důsledný. No a ty hráči samozřejmě, když pak dostanou nějaké informace od trenéra, no tak, aby důležitý, aby tu hlavu měli nastavenou tak, že to vnímají pozitivně, no a tak, aby případně chyby, které se dopustili, odstraňovali a naopak ty dobré věci prostě ještě dál jako rozvíjeli, aby jich bylo co nejvíc. No tak jako Sparta, já dnes, když koukám na tu dnešní sestavu, no tak to jsou všichni mladí hráči, jo. No, takže, ale je na nich, tam je skutečně důležitý, jak mají nastavenou hlavu. Jak se říká, prostě, aby každý z těch hráčů měl nějaký cíl. Když má cíl, tak si tu cestu najde. Jasně. Jo, jak k tomu cíli se dobrat. A nebo já zase na druhou stranu říkám, že zkratky k úspěchu nevedou. Že si člověk musí projít nějakým procesem a poctivě na něm pracovat a být trpělivý a pracovitý. Jedním z těch hráčů, kdo museli být trpělivý, tak je Ondřej Suchomel, který dostal šanci třeba i v pohárovém derby, tam Sparta vyhrála 2-0, právě z kraje jara, v některých těch zápasech se dostal do té nominace, pak z ní vypadl nějakou chvíli. Myslíte si, Davide, že třeba on může být tím hráčem, který na tom občas problematickém postu levého beka by mohl třeba v té příští sezóně Spartě pomoct pravidelnit? Předpoklady má, to rozhodně. A tady to bylo řečeno, a to se mi strašně líbilo, on musí neustále pracovat a být připravený na to, aby se, když se tam dostane, aby tu šanci chytil za pačesy. On prostě nemůže... Fakt jako, jak se to řekl trenér, že ta zkratka k tomu úspěchu prostě nejde. Vždycky si to prostě musíš dobře, tvrdě odmakat, odpracovat. A Marty Suchomel je tomu jako příkladem. Fakt jako je kluk, který chce neustále se zlepšovat v každém tréninku, v každém zápase. Analyzuje si to sám dokonce, fakt o tom dobře přemýšlí a za mě je to jako hráč, který má velký předpoklady. A je to třeba i příklad Martina Vetíka, který se dostal samozřejmě do sestavy i na základě zranění jeho konkurentů, ale jak se vám třeba líbily ty výkony v jarní části sezony, které předváděl? No, tak Martin hodně vylítnul, že jo, to byl nějaký AC Milan a teď prostě se dostal někam, kde ani podle mě nečekal, že může být a samozřejmě ho to lehce jako přibrzdilo, logicky, že jo, pak tady výkon šla okamžitě dolů, já jsem ho viděl v pár utkáních za Bčko a musím říct, že ty výkony byly hodně průměrný. Na druhou stranu prostě vzal to podle mě za velice správný konec a začal znovu na sobě tvrdě pracovat. Prostě jo, a teď se mu to vrací, protože patří jako k hodně stěžením hráčům, dostává hodně prostoru, je to ročník 2003, takže jako fakt mladý hráč, mladý stoper a jako klobouk dolů, jakým způsobem to zvládá. Já jsem ho trénoval v nároďáku chvilku a musím říct, že to byl vždycky jako přirozený lídr toho týmu a jsem moc rád, že takhle mladý hráč na pozici stopera může hrát za Spartu Praha. No ono se právě třeba i v souvislosti se Spartou říkalo, že se nedá čekat, že Spartu budou vést vyloženě 18-letí, 19-letí hráči, ale právě Martin Vitík se tam dostal a
asi řekněme, jako nebyl rozhodně jedním z těch, který by vyloženě nějak zklamali teda během té jarní části sezóny. Viděl jste na něm právě tady tyhle ty kvality, pane Jarolíme, o kterých mluvil pan Holoubek, právě třeba i ty vůdcovské, ty lídrovské, díky kterým vlastně jako třeba nebylo tolik znát, že mu ještě ani nebylo 20. Tak pan Holoubek ho zná líp, protože mu prochází v podstatě rukama. Já si myslím, že on v té první části potom, já myslím, že byl nějakou chvíli byl úplně přeřazený do bečka. Je to tak, no. Že u těch mladých hráčů člověk, samozřejmě jsou výjimky, které potvrzují pravidlo a i když je mladý, nebo jsou mladí hráči, že ty chyby nedělají, ale u těch mladších hráčů prostě člověk musí počítat s tím, že občas nějaká ta chyba prostě se ukáže. Jo? A to jde o tom, nebo jde o to, aby ten trenér, jestliže mu důvěřuje, no tak prostě dostává šanci dál. Důležitá ta analýza, jo? Ten samotný rozbor a i ten kluk, aby si to uvědomil, aby se snažil samozřejmě těch chyb dělat co nejmíň. Já si myslím, že předpoklady pro to, aby byl vůči osobnosti má. Uvidíme, jak mu to půjde i v tom dnešním zápase. Já moc krát děkuji Davidu Holoubkovi i panu Karlu Jelímovi za předzápasový rozbor a my se s vámi uvidíme za dalších 45 minut. Dobrý den ve studiu eSport.cz. Po prvním poločase zápasu Slavia Sparta. Výsledek je zatím nerozhodný 1-1. No a na to, co nám právě první půle přinesla, se podíváme ve studiu s našimi hosty, bývalým trenérem SK Slavia Praha a české reprezentace, panem Karlem Jarolímem. Dobrý den. Dobrý den. A taky s trenérem reprezentace naší 19 a s bývalým koučem Sparty, panem Davidem Holoubkem. Dobrý den. Dobrý den. Jaký máte zatím dojem z toho prvního poločasu? To bavili jsme se o tom, který z těch manšaftů bude mít třeba větší motivaci, nebo jak tomu oba ty celky přistoupí, tak máte pocit, že to přece jenom je na tom znát, že už vlastně oběma o nic moc nejde, pane Jarolíme? No tak ono vždycky jde, jo? Bylo to tady řečený před utkáním, je to jak chce, je to derby a tak by jako přece jenom o něco jít mělo. Jako za mě je aktivnější Slavie, která jako až do té situace, než dostali branku, ona už tam byla jedna nebezpečná situace těsně předtím, než Slavie inkasovala, kdy tam špatně pohlídali, myslím, že to byl Pešek, který zakončoval, tak tam jako Slavie byla nedůsledná v zápětí, pak jako dobře zahraná standardní situace a dobře dohraný na zadní tyči. Ale celkově se mi zdá Slavie aktivnější, z mýho pohledu jako i aktivně, nebo zaslouženě vyrovnala. A uvidíme, co přinese druhý poločas, ale samozřejmě je z toho utkání trošku cítit to, že ani jednomu z těch mužstev zase o tolik nejde. Pane Holoubku, zeptám se vás právě na Spartu, která tam měla silnou takovou desetiminutovku, řekl bych, ve které byly třeba taky nějaké tři šance. Zajímavý break, bohužel teda ze strany Sparty špatně zakončený. Gól to přineslo. Proč na to třeba Sparta nedokázala navázat celý ten poločas a neměla ho třeba víc ve své režii, kdy se zdálo, že vlastně ta Sparta je opravdu v takovém jakoby rozpoložení, že to možná třeba i chce urvat víc než Slavia. No tak Sparta za mě jako docela slušně brání. Slavia tam má v té rozehrávce jako za mě hodně takových nevynucených chyb a Sparta se snaží chodit do těch rychlejch breaků. Myslím si, že kdyby dali na 2-0, takže by ten zápas jako ovládli podstatně víc, jenže Slavia fakt jako ten první poločas podle mě je aktivnější, i s řadou chyb tím jako tlakem a pak vlastně tím autovým vazováním, kdy byl gól na 1-1, prostě zase se do toho zápasu dostala a za mě jako je lepším týmem. Na druhou stranu Sparta se spíš snaží jako dobře bránit, jako vycházet z nějaký zabezpečený defenzívy,
protože se jim v poslední době úplně moc nedaří, tak si myslím, že Michal Horňák se fakt snažil, aby dobře bránili ten střední blok, aby byli prostě jako nachystaný na tu Slávii a chodit do těch rychlejch protiútoků. No, tak uvidíme, co ten druhý poločas. Pokud máme o tomhle derby uvažovat jako o generálce na to finále poháru, pane Rolíme, co tam vidíte právě, když navážeme na to, co říkal pan Holoubek, jako to, co třeba Sparta chce nacvičit třeba na Slovácko, nebo kde vidíte nějaké třeba jiné prvky oproti tomu, kde jsme třeba Spartu viděli pod trenérem Vrbou? Ne, tak jako souhlasím s tím, že to, že Sparta se snaží vycházet z dobře nějak zabezpečený obrany, nebo hlavně v tom středním pásmu, že jsme tam viděli taky pár situací, kdy těch Spartanů za balonem bylo dost a bylo to už, dá se říct, kolem 16 nebo v hloubi 16 a stejně to bránění tam nebylo dostatečně důsledné a Slávia si tam z toho vytvářela takový náznaky nebezpečných situací, ale to, co si myslím, že by s výhledem pak do toho finále mohlo platit proti Slovácku, je rychlá přechodová fáze, anebo po získu míče v tom středním pásmu a rychlej protiútok. To si myslím, že by na Slovácko platit mohlo. Uvidíme samozřejmě, jak to na to Slovácko platit bude, ale právě ten jeden break, kdy si tam hráči vyměňovali pozice, až nakonec, myslím, že to byl Adam Karabec, který mohl ještě buď zakončovat nebo dávat pod sebe. Proč to vlastně v tu chvíli podle vás nedopadlo? Myslím si, že tohle je ten lob, to je ještě něco jiného, než o čem je teďka řeč, o čem mluvím, ale máte pocit, že třeba byl mezi dvěma myšlenkama, nebo to třeba nedokázal ideálně potom? Těžko říct jako z toho záběru, ale on to chtěl podle mě úplně dohrát jako do mrtva, chtěl to ještě dávat pod sebe, já nevím, kdo tam běžel v tu chvíli, jestli to byl Adam Hložek, nebo nevím, kdo to byl v tuhle chvíli, ale jako on tady to řešení prostě má, Adam Karabec prostě má to řešení vždycky takový netypický českýmu fotbalistovi a snaží se tam fakt jako vždycky vymyslet něco za mě, jak tady řekl trenér v průběhu toho utkání, že měl asi střílet, já si taky myslím, že jo, že prostě měl to na levou nohu, měl to zkusit, měl prostě ohrozit toho brankáře, protože on tu levou nohu má výbornou a myslím si, že by minimálně jako to byla obrovská šance. A když se podíváme na ten slavistický gól, Ladislav Krejčí mladší tam hodně vyčinil Jakubu Peškovi za to, že tam nenabral střelce gólu Petra Ševčíka. Máte pocit, že to byl do velké míry Peškův gól, nebo je tam třeba souběh nějakých dalších věcí, co se třeba Spartě nepovedly v tom bránění? Dalo by se na to mrknout ještě jednou, prosím. Určitě tam budou opakovaný záběry hnedka, tak no. Teď si to můžeme projet. Adam Hložek, já si myslím, že už tady z této situaci, jak tam slavě, že Sparta byla zbytečně hluboko v 16. Jo. Že celá ta řada mohla být vejš a samozřejmě pak jakoby nedošlo ani k tomu, že by se tam v tom prostoru Ševčík, nebo že by tam měl tolik místa pak na zakončení. Jo. No, to vzniklo vlastně tady tou situací, no. Kdy bylo autový vazování a byla tam situace 3-3, jo. Tak už to byla vlastně jako první předpoklad toho, že ta Slavia z toho vyjede. To byla jedna věc. Druhá věc, jestli si všimněte, tak tam teďka vlastně z celé té situace utíká Čvančara, který vlastně úplně jako šel v tuhle chvíli útočit, no a samozřejmě tam vznikla nějaká situace, kdy nebylo obsazení vápno a to říká tady správně za mě pan trenér, že prostě ta obrana jednak měla být víc nasunutá do těžiště a měla být rozhodně výš, protože jsou teďka jako zbytečně hluboko a ten centrální prostor v tuhle chvíli není obsazený, no. Není obsazený a to je chyba. Ale co se týče Peška, tak on byl měl ten fokus jako zaměřený na míč a vůbec o tom prostoru nevěděl, že jo. A vypával tam takhle krásně Ševčíka, jako skvěle to trefil, skvěle umístil. Slavia tam měla podobnou takovouhle situaci právě z pravé strany ještě, když si na to vzpomenete, tam prošel vlastně balon, bylo tam nějakých 8 Spartanů taky pomalu na malém vápně. Tak, je tohle to třeba ta nějaká pasivita při těch míčích nebo na ten pohyb Slavie třeba ze strany Sparty něco, co by vám, pokud byste teda byl Spartan, dělalo starosti třeba před tím finále? Poháru, myslím. Ne, tak jako za mě to byla ta situace, o které jsme se bavili.
Myslím si, že v tomhle případě samozřejmě ty obránci jsou pak jeden na jednoho třeba na útočníka, ale tam by tuhle práci měli udělat ty středoví hráči, jako ve směru balón, branka do těžiště a zamezit ty kolmý přihrávce po zemi, případně do těla nebo do nohy tomu útočníkovi. Teď mám tam hodně složitou otázku, já asi moc jiný neumím, jak jsem viděl na vašich reakcích. Každopádně, pokud se bavíme o tom, že pan Vrba byl odvolán a teďka trenér Michal Horňák má vlastně dva zápasy na to před finále poháru něco s tím týmem udělat, co byste se s ním snažili udělat z vaší pozice? Jakoby z hlediska třeba, nevím, organizace hry nebo z nějakého mentálního nastavení toho týmu, na čem byste jako třeba zkusili zapracovat v té situaci u Sparty jako první? No, já myslím, že to dneska z toho utkání vidíme. Michal se rozhodně snažil zapracovat na defenzivě. Já si myslím, že to je jako správný první krok k tomu, aby jsi mohl být úspěšný, protože Spartě to v tuhle chvíli jako nejde, nemá tu sportovní formu, takže logicky se musíš od něčeho odrazit. A když se musíš od něčeho odrazit, tak za mě to musí být vždycky ta defenzíva, kde ty hráči prostě musí mít jasně stanovený úkoly, jasně stanovený princip toho, jak budeme bránit, kde budeme bránit, a od toho se lze odpíchnout pak a tak dál, jako když stavíš tu pyramidu, tak prostě to musí začít od té defenzivy. A za mě to je jako z toho cítit, samozřejmě to není úplně vyladěný, tak je to logický, těch tréninků bylo málo, tak to asi se snaží dělat přes video, přes nějakou tu analýzu toho výkonu v těch předešlých utkáních, v tréninkovém procesu, takže to jako rozhodně si myslím, že to je defenziva. V té neposlední řadě tomu bude nějaká ta psychologická složka, kde s těma hráčima prostě se snažíš mluvit, snažíš se je dostat na svou stranu a snažíš se je prostě pozbudit, aby si věřili do takhle velkých zápasů, který je čekají dneska v Slavii, a pak tě čeká to finále, který prostě musí zvládnout, aby ta Sparta měla aspoň něco. Což by byl ten pohár. Když pan trenér Horňák říkal, že nechtěl Slovácku odkrývat karty před tím pohárovým finále, tak je to samozřejmě výrok, který možná spoustu lidí trošku překvapil, jako s ohledem na to, že přece jenom, jak jsme se o tom tady bavili, toho prostoru není moc, je tam ještě jako teďkon to derby, tak kde to vlastně jako nabírat, co brát jako tu generálku, jak si to vlastně vyzkoušet v tom zápase, ještě když to je takhle jako rychle za sebou. Dá se říct, že v podstatě v těch zápasech se zkusí jenom něco a to hlavní potom probíhá na těch trénincích, nebo... Co myslíte, pane Jarolíme, jako jak se tohle to dá číst? Jako, vidíte v tom smysl vlastně? No tak ono se to dá vysvětlit jako dvěma různýma způsobama. Ono pak, když se budeme bavit o psychologii, tak možná z tohohle důvodu by bylo lepší, kdyby Sparta v tom předešlém kole hrála se Slováckem, kdyby to utkání zvládla. Zase na druhou stranu nepodařilo se, některý hráči tam jako Hložek, myslím, že v tom utkání nenastoupil, takže jako i to by mohl být třeba trům do toho dalšího zápasu a pak je důležitý teda, jo, asi musí víc z toho zápasu se Slováckem, protože tam narazí na stejného soupeře a dobře províst dobrou analýzu a snažit se prostě vymyslet takový způsob hry, který na soupeře bude platit. To je první věc, vymyslet, jo, ty hráči toho musí věřit a samozřejmě pak být ochotný to na hřišti zrealizovat. No a pokud je teda o to, jako jestli to ukazovat v těch zápasech, nebo si to nechávat na ten trénink, jako přemýšlím o tom, myslím, takový myslím, trenér že, vůbec, nebo... Já jako myslím, to... že ty týmy se tak dokonale znají za tu... A ti trenéři, že prostě jako si myslím, že oba dva ty týmy se úplně nemají čím překvapit v tom finále. Bude to o nějakým takovým tom dobrým nastavení plně té psychologie do toho utkání. Prostě půjdeme do finále a musíme to zvládnout. Všichni ti hráči prostě v tom musí být jako maximálně koncentrovaný, maximálně se předvíct co největší možný svůj osobní výkon a pak samozřejmě ten týmový. A ten trenér prostě se musí snažit zvolit správnou taktiku, která
ti přinese to vítězství. Jo, takže asi tak. Já už bych se v tom dál nějak asi nebabral v tomhle tom. To nám umožní i to, že za pár vteřin nám začíná druhý poločas. No a my se vám přihlásíme zase po konci utkání, kde se mrkneme i na to, kdo byl pro trenéry Davida Holoubka i Karla Jarolíma, kteří tedy budou znovu nejlepším hráčem sezóny, trenérem a tak dále. Přihlásíme se zase za těch 45 minut. Dobrý den, ještě jednou dnes ve studiu eSport.cz. Sparta porazila v posledním utkání ligové sezony Slávy 2-1. Je to její třetí výhra ze 4 zápasů v této sezóně se sešívaným soupeřem. No a na to, co právě tento zápas přinesl, ale taky na zhodnocení celé sezony, tady dnes znovu ještě jednou vítám trenéry pana Karla Jarolíma. Dobrý den. Dobrý den. A taky Davida Holoubka. Dobrý den. Dobrý den. Zápas rozhodl svou úžasnou bombou Adam Hložek i po tom, co Sparta šla do 10. Co říct k tomu, že nakonec po těch 11 zápasech bez gólu a asistence proti Slávy nakonec prolomil ten svůj půst takhle stylově. Asi na závěr tedy svého angažma ve Spartě, jak byste okomentoval ten jeho gól, pane Jarolíme? No, neskutečný zakončení, no to... Já jsem si nevšiml, kde samozřejmě to bylo do prostoru, který měl mít vykrytý golman, ale nestačilo ani zvednout ruce. Hmm. Ale já bych k tomu řekl, samozřejmě jeho zakončení fantastický, jo, ale laciná standardní situace. No. Takovýhle situacích si myslím, že Traore se měl zachovat trošku jinak a nedat Spartě takovouhle šanci, tamto bránění by mělo probíhat v podstatě jinak než tohle laciný. Za mě je to laciný a nedisciplinovaný. Ibrahim... No a Spartě stačily dvě standardky a zápas vyhrála. Tam ještě Spartané reklamovali, jestli neměl Ibrahim Traore dostat druhou žlutou kartu, stejně jako podobně chvíli před ním Tomáš Wiesner. Jaký na to máte názor, pane Holoubku? No, za mě tohle je jasná žlutá karta. Tam by se nechtěl hrát míč, cítím tam nějakou jako frustraci v tom souboji. No a co se týče té branky Adama Hloška, tak to byl teda dynamit. To byl dynamit a fakt nádherná střela. Úžasný, krásný rozloučení s Českou ligou, se Spartou a moc mi to přeju, že to prolomil. Mm-hmm. Dalo se tam třeba z pohledu golmana dělat něco jinak jako v takovéhle situaci vůbec, nebo prostě třeba jinak postavit si zeď, rychleji reagovat, nebo to prostě nešlo vůbec vykrýt z vašeho pohledu, pane Jarolíme? No vzhledem k tomu, že jsme říkali, že nestačil zvednout ruce, tak možná ty ruce měl mít v trošku jiný pozici, no, tak aby měl větší šanci pak je vystřelit nahoru. Pane Holoubku. Já nejsem odborník na brankaře. Fakt nevím, samozřejmě, teď když vidíš, že mu to jde nad hlavu, tak asi třeba měl mít nějaký jiný kluce, ale tohle fakt nechci ani úplně hodnotit, do toho se nechci pouštět, protože já se spíš soustředím na tu krásnou střelu. To byl fakt jako skvěle trefený do úžasného prostoru. Možná ani jako nečekal takhle prudkou, takhle umístěnou střelu ten brankář. No, to je ještě navíc další věc, co s Hloškem se samozřejmě pojí, taková ta jakoby dobře směřovaná v úzovkách hrubá síla, kterou on dokáže že vystřelit, takovouhle pumelici. Nemá moc českých hráčů. Kde se to v něm vlastně jako tohleto bere třeba v Adamu Hloškovi, že prostě ten dynamit v těch nohou takovýhle má? Tak rozhodně talent, předpoklady, který má, že jsou to ta jeho fyzická složka, rychlostní, to všechno se jako skloubilo v to, že se Sarama stal takový komplexní ofenzivní hráč a má v podstatě jako všechno a já myslím, že všichni tady se jako těšíme, kam ta kariéra dostane a jak to tam bude ukazovat a uplatňovat, protože to si myslím, že to bude hodně zajímavý a především třeba pro národní tým si myslím, že je to jako úžasný, že ten další krok půjde někam jinam. No a to je samozřejmě další věc, že se tak nějak počítá s tím, že Adam Hložek by po této sezóně měl přestoupit do zahraničí. Ještě to tedy není poslední zápas jeho ve spartianském dresu. Může se rozloučit výhrou ve finále poháru. Každopádně samozřejmě nevíme, kam zamíří, ale co by mu podle vás, jaké prostředí, pane Jarolíme, slušelo?
Těžko říct, no. Já si myslím, že by mu mohla vyhovovat Bundesliga. Hmm. No, možná, nevím, co Itálie, když tam je to složitější, protože si vzpomínám, když záblesky měl Patrik Šik, když byl v Itálii, hlavně v Sampdorii, potom už v zimě to tam měl těžší pozici, už se od něj taky víc očekávalo, takže jemu pak bych řekl, že to ten přestup, nejdřív hostování teda, ale přesun do Německa prospěl. No. Takže já si myslím, že Bundesliga by mu mohla sedět. Souhlasíte s tím, pane Holubko? Já si myslím, že on je schopen se uchytit v jakýkoliv soutěži, když bude jako v dobrém týmu, dobře vedeným do určitého způsobu hry. A rozhodně si myslím, že Bundesliga je takový ten dobrý první krok, který by ho mohl podle mě ještě jako nakopnout ještě někam dál. A slušelo by mu spíš právě angažmá typu nějaké té v úvozovkách přestupní stanice, třeba něco jako je ten Leverkusen nebo svým způsobem i Borussia Dortmund, nebo by už třeba teď mohl mít a bylo by to pro něho lepší jít jako do vyloženě jako velkou klubu, kdyby tam ta možnost byla? No, zrovna, co jste jmenoval, tyhle si dva kluby, to jsou to jako velký tak kluby. To nejsou zase malý kluby. Ale pokud se bavíme, ne, jako ale velký světový špičce. To si myslím, samozřejmě, jako asi kdyby šel třeba rovnou do Bayernu při konkurenci Lewandowského a tak dále, tak by to si myslím měl složitější. Ale i tyhle kluby, které jako se pohybují pořád nějak na špici a na pohárových pozicích, tak to si myslím, že by byla Lipsko případně, že jo, kde byl Patrik Šik, tak si myslím, že to je cesta, která by mu mohla otevřít dveře potom i vejš. Jak to vidíte vy, Davide? No, já tady zase budu souhlasit, jako přestupní stanice Borussia Dortmund, to zní hodně zajímavě. Ale tak pokud se bavíme o talentu... Jo, jo, hele, za mě takhle, pakliže český hráč půjde do Borussia Dortmund, kterou fakt mám jako já hodně vysoko a můžeme tomu říkat, že to bude přestupní stanice, tak je to úplně jako skvělý, že jo. Ale on se tam, on jde do jiného konkurenčního prostředí a musí tam ukázat to, co v něm je a musí být zdravý. Prostě musí tam zase zapadnout spousty faktorů, aby byl úspěšný. A já mu to moc přeji. A v čem se třeba těšíte na to, že by ještě mohl vyrůst a rozkvést jako v těch top soutěžích? Konkurenční prostředí v tom týmu, to znamená, že ty tréninky budou v takové vyšší intenzitě, protože jsou tam mnohem kvalitnější hráči. Tím si říct, že se tady špatně trénuje, to vůbec ne, ale ta kvalita těch hráčů, spoluhráčů prostě bude o trošku jinde, než tady Adam je zvyklý, to znamená, on bude muset přepnout do jiného režimu, to znamená, on poroste a pak samozřejmě ty kvalitní utkání, který bude mít každou sobotu nebo každou neděli. A každý trénink je škola. To prostě tak je. A jsou tady samozřejmě i kritici Adama Hloška, je otázka, nakolik oprávnění nebo ne, ale pokud se podíváme třeba na jeho statistiky, tak někdo říká, že primárně se třeba prosazoval proti týmům z druhé poloviny tabulky a že třeba v těch největších zápasech, i třeba v české lize nebo v evropských soutěžích, se třeba zas až tolik neprosazoval, jak by se třeba od něho leckdy od někoho čekalo. Souhlasíte tady s tím argumentem, pane Jarolíme, nebo myslíte si, že to je prostě věc, která souvisí jako potom už víc s tím týmovým celkově pojetím? Samozřejmě souvisí, jo, oproti, když Sparta nastoupila proti kvalitnímu soupeři, no tak samozřejmě ten soupeř je kvalitnější. Je otázka, do jaké míry pak jako Sparta se s tím dokázala vypořádat tak, aby si mohli vytvářet nějaké nebezpečné situace a tak dále. To je jedna věc. Druhá, jo, on jako musí přijít to, co říkal David, že tam je víc, se musí sejít víc věcí najednou, jo, i způsob hry, který mu bude vyhovovat, ale já jsem přesvědčený o tom, že má parametry a kvality na to, aby se prosadil i v dobrým evropským mužstvu, případně pak jako i ještě kvalitnější. Pokud se podíváme teďka celkově na Spartu a co by ji mohlo následovat v té příští sezóně, tak určitě v tuto chvíli hledá nového trenéra. Pane Holoubku, co myslíte?
slušela by třeba Spartě nějaká zase jakoby internacionalizace na postu trenéra a třeba jít nějakou zahraniční cestou, nebo myslíte, že třeba v tom českém prostředí by ještě byli trenéři, kteří by se na ten post kouče Sparty hodili? Na tohle se mi blbě odpovídá, to je fakt věc jako toho sportovního vedení, jak tohle to cítí, jak jako cítí to, jak se teďka jako dlouhodobě Spartě v podstatě jako nedaří. To je potřeba si říct, jak si to vyhodnotili, jestli si udělali nějakou tu analýzu a pak prostě si říct, ale máme tady 2, 3, 4 trenéry v Čechách, kteří splňují naše podmínky k tomu, aby jsme mohli být úspěšní, chceme hrát takhle, budeme přivádět takovýhle hráče, aby to bylo v nějaký kohezi i s tím trenérem, sportovním vedením, po případě se scoutingem a správně si to vyhodnotit. No těch cest už tady byla obrovská spousta, všichni víme, že něco vyšlo více, něco vyšlo méně, něco nevyšlo vůbec a prostě si to vyhodnotit. Jako nezávidím to klukům, kteří to budou jako rozhodovat, ale já bych se spíše zaměřil jako na ty české trenéry. Myslím si, že tady máme jako fakt kvalitní českou trenérskou školu. Myslím si, že pak, když jsou volní, anebo víme o některých, tak si myslím, že by měli být ve Spartě. A kdybyste měl třeba konkrétně jmenovat některého vašeho trenérského kolegu, tak kdo by se vám tam třeba líbil z vašeho pohledu? No tak v tuhle chvíli to asi, ale takhle úplně nevím, tak zmiňovalo se jméno Martin Svědík, to si myslím, že je velmi kvalitní trenér, ukazuje to na Slovácku, tak třeba ten, říkám, otázka prostě je spíš se jako říct ten směr, kterým se budeme ubírat, než a pak do něj vkládat toho trenéra. No opačně si myslím, že to úplně nebude fungovat a pro tu Spartu to si myslím, že musí být jako alfa omega vlastně si říct, kam chceme jít, kam chceme směřovat. Samozřejmě chceme mít tituly, chceme to hrát s mladýma hráčema, protože máme skvělou akademii, skvělý trenéry v akademii, tak a od tohohle se jako odpíchnout. No. Spartu čeká ještě tedy ten jeden zápas, vyrazí do něj bez Tomáše Wiesnera, protože ten se vykartoval v tom dnešním zápase. Ta druhá žlutá karta byla taková asi dost zbytečná, dá se říct, tady po faulu na Oskara. Jak to hodnotíte takhle z pohledu hráče, pane Jarolíme, že Tomáš Wiesner vlastně tahle ta první žlutá karta a pak ještě další napomenutí v 78. minutě. Myslíte si, že to mělo jako nějaké opodstatnění z pohledu jako pravýho beka Sparty? No, když to řekneme hodně slušně, no tak to bylo hloupý. No. Ale našel bych proto i trošku ostřejší výraz. No. Dává to jako nějaký smysl takovýhle jako dva fauly vlastně? Dostávám to z douzkých. Ne, já bych se na to zeptal Wiesnera. No. Co tím sledoval? Jako, pane Holubku, zeptám se vás na Tomáše Wiesnera, protože on měl dobrý start teďka pod Pavlem Vrbou do toho svého angažmá, ale ty poslední měsíce nebyly úplně ideální z jeho strany. Proč myslíte, že třeba se neposunul tolik asi, kolik, já nevím, jestli to v sobě jakoby má, nebo jak se vlastně s Wiesnerem třeba pracuje z našeho pohledu? Ty se znovu na to dívám, to jsou jako zbytečný dvě žlutý karty, jako oslabil zbytečně svůj tým a nebude hrát ligu, že jo? Nebo takhle, pohár, finále poháru, takže to si myslím, že je obrovská škoda a hlavně prostě jako v tuhle chvíli mi to vůbec nedává smysl, ty dvě žlutý. Co se týče Tomáše, tak za mě jako hráč, který má obrovský potenciál, kondiční, našel si i dobrý jako v tuhle chvíli tu roli v tom týmu, ten pravý obránce za mě jako mu svědčí, když tam samozřejmě spousty chyb, spoustu výborných věcí, spoustu špatných věcí, to si myslím, že ví i on, i trenéři, kteří ho vedli, no a občas prostě má takovýhle věci, kteří podle mě pramení hodně z nějaký přemíry jako přemotivovanosti v tom utkání a vůbec jako nevyhodnocuje stav i prostor, kde se to stalo. Je to prostě jako zbytečný. Je to škoda, protože mu to sráží
to jeho hodnocení, že jo, který by bylo třeba v tuhle chvíli dobrý, ale po tady té červené kartě, tak dostane v kabině samozřejmě od spoluhráčů, od trenéra jako minimálně vynadáno a samozřejmě i nějakou pokutu. Dostal jenom klíček do šatny teda, když tam odcházel. Pane Jarolíme, jak by třeba Sparta mohla nahradit Tomáše Víznera? Je to pro vás vůbec jakoby diskuze nad tím, jestli třeba Michal Sáček nebo vůbec jako někdo jiný? Martin Suchomel tam teda může hrát na pravém beku. Jestli ještě třeba někdo jiný z vašeho pohledu, nebo co by byla ta ideální varianta? No, já bych tam viděl asi tyhle si dvě možnosti, o kterých jste mluvil. Buď Sáček, anebo Suchomel. No. Pak ještě červená karta, kterou dostal Srdžan Plavšič v závěru. To si můžeme taky nějakým způsobem pustit a vidíme, že to je po dohraném souboji s Lukášem Hraslínem. Jo, tady po sobě trošku šli, že jo. Tady Plavčíš to pak ještě tu situaci lehce pro mě přehrál, stačilo fakt jenom odevzat ten míč nebo z toho souboje prostě odriblovat s míčem pryč, no a pak jako je to úplně zbytečný, mi to přijde, kdybychom jako jo, ty reakce těch hráčů, samozřejmě byl to faul, jasně na žlutou kartu, ale přece stav 1-2, chceš ještě jako s tím výsledkem něco udělat a ty tady pak uděláš takovouhle jako zase jako hloupost. Chválím rozhodčího Klímu, který jako okamžitě červená, žlutá, šel od toho a jako za mě jako správná reakce, zase Jindra z toho akorát má teďka zamotanou hlavu, zbytečná červená karta. No, být třeba Matějem Polkrabem, tak si říkám, jestli po tom, co třeba Srdžan Plavšič dostával čočku samozřejmě od Spartanů a je to vidět, že je to taková zvláštní tečka za tou první sezónou seznamovací v tom sešívaném dresu, tak je pro mě třeba otázka, jestli si třeba Matěj Půlkrav v takovouhle situaci ještě jako odchovanec Sparty neřekne, že by si to možná rozmyslel, jestli do Edenu půjde nebo ne. Co byste jako řekl vy, kdybyste byl v jeho pozici Matěje Půlkrava? Já myslím, že není první ani poslední hráč, který je z jednoho klubu do druhého nebo naopak a byl tam, i když u toho odchovance je to ještě rozdíl. Plavšič, ten tam přišel v podstatě stejně jako Stanču a Stanču se s ním dokázal vypořádat dobře a nakonec ho ty fanoušci Slávie vzali. Jo. Takže a záleží, je to, myslím si, že je to případ od případu a je to hodně individuální. Myslíte, že by Matěj Půlkrab měl jako v hlavě to, že přestoupí, pokud by se to tak stalo, de facto ze Sparty do Slávie a zvládl by to v té hlavě? Tak jsou to jenom nějaké spekulace, já vůbec nevím, jestli se to zakládá napravdě, jestli teda se teda jako rozhodl. Podle informací Sportu ano. Tak podle informací Sportu ano, tak na tom asi něco pravda bude. No, tak jde spíš o něho, jako jo, jestli... Jo, jasný, tak tam na Spartě v tuhle chvíli mu končí smlouva a ten jeho další krok v podstatě může být kamkoliv, že jo, protože končí smlouva, ty jsi profesionální fotbalista a můžeš se rozhodnout v podstatě, pak když máš nabídky, jít kamkoliv, takže v tohle směru to jako chápu, na druhou stranu prostě si musíme jasně říct, že to je obrovská rivalita Sparta Slavia a tady ty kroky jsou vždycky jako hodně jako složitý, komplikovaný. Takže já myslím, že většina fanoušků by to třeba o Matěje pochopila. Na druhou stranu prostě si musí jednoznačně uvědomit, že až přijede na Letnou, když přestoupí, tak tam bude dostávat pořádný kouř od těch fanoušků. Ještě větší než na Plavšiče nebo na Stanče? No tak ne, tak je to prostě přirozený. Prostě přešel k týmu rivala, takže to je prostě za mě to jako správně tohleto. Ale my si musíme říct i to B, že prostě mu končí smlouva a on se může rozhodnout jít kamkoliv a on, jestli se rozhodne pro Slávy, jestli mu Slávy dala nabídku, tak jako ať jako jde. Pakliže nemá nějakou jinou volbu a věří si na to. Protože Matěj je jako za mě charakterově velmi, velmi dobrý kluk, který prostě si tady to určitě o tom přemýšlí. Určitě o tom jako hodně přemýšlí a vyhodnocuje si pro a proti. A já mu přeju jenom, aby se rozhodl jako správně. Ale pakliže se rozhodne, tak pro Slávy, tak to bude mít jako hodně těžký. Ale on je schopen to zvládnout.
Plzeň právě slaví svůj šestý titul s tím, že zvedla pohár nad hlavu. Dojatý Michal Bílek si přešel pro medaily pro mistra ligy. Byl taky vyhlášen nejlepším trenérem sezóny. Pane Jarolíme, souhlasíte s tímto hodnocením? Ještě tam třeba přicházejí v úvahu Martin Svědík nebo Miroslav Koubek, samozřejmě i další ligoví trenéři, kteří si vedli dobře. Samozřejmě myslím tím i vás. Každopádně, kdo myslíte, že by vám, nebo koho si myslíte, že odvedl největší kus práce třeba v té letošní sezóně? No tak velký kus práce odvedl Mirek Koubek. Na to, že k tomu ústu přišel nováček, v podstatě se s ligou až možná na výjimky seznamovali, dokázal tomu ústu dát dohromady tak, že skončili do šestého místa. To je jako to opravdu je za ním velký kus práce. No a hodnotí se to ale podle úspěšnosti, tak jako i ten Michal Bílek z Plzní. Myslím si, že samozřejmě Plzeň patřila taky mezi favority na titul, ale možná až jako třeba třetí v řadě, protože já sám osobně bych upřednostňoval Slávii, Spartu a Plzeň. No, Plzni se to podařilo, takže zase právem mu to náleží, to první místo. Komu byste vy dal titul trenér sezony, pane Holubku? Já bych řekl úplně to samé, co říká tady trenér. Rozhodně. Už je velký kredit Míra Koubek, velký kredit. Fakt. Vysoký úplně. Ale zaslouží si to Michal Bílek, protože skončili první a s tím týmem odvedl skvělou práci, proto skončili první. Takže tady ty dva trenéry a samozřejmě vyšší bere, takže první místo. Vyhlašujeme si teď to nejisté probíhající sezony, které už neprobíhá vlastně jako na té ligové úrovni, když bude ještě pokračovat baráží a dostaneme se k hráči ligového ročníku. Jean-David Bogel byl strašně důležitou postavou Plzně. Dá se tam mluvit i o Jindřichu Staňkovi, který svými zákroky hodně podržel Plzeň při té jízdě na titul. Tomáš Holeš dostal to ocenění od LFA, tedy za hráče sezóny, dalšími zmiňovanými, kteří v této souvislosti můžou připadat v úvahu, jsou ať už Ondřej Linger nebo Alexander Bach. Mohli bychom pokračovat dál. Kdo nejvíc zaujal vás v té sezóně právě, která skončila, pane Jarolíme? Zaujal, asi zmínka už tady padla o Bogelovi. Který skončí v Plzni? Končí. Po této sezóně. Tak ono už se o tom nějak uvažovalo v průběhu sezony, že jednu chvíli mám i pocit, že nenastupoval. Možná to mohlo, ten důvod mohl být jako i kvůli tomu. Každopádně jako Plzni vystřílil důležitý body a myslím si, že byl hodně, hodně klíčový pro to mužstvo. Pane Holubku, budete zase souhlasit, nebo ještě byste přidal třeba nějaké jiné jméno? No, jak jste říkal, Alexander Bach, za mě to je jako, jako výborný hráč na pozici krajního obránce. Fakt jako, myslím, že takový hráč tady úplně neběhají. Ta jeho výkonnost jako v průběhu celé té sezony byla jako nadstandardní. Bavilo mě ho sledovat, fakt jako je to hráč, který má velký transfer potenciál, ještě směrem ven a tak bych ještě zmínil tohle hráče. A samozřejmě ještě jsme zapomněli zmínit i Adama Hloška. Každopádně, pokud se tedy bavíme o tom, že Jean-David Bogel v Plzni skončí, nakolik velký je to třeba zásah pro Viktory i do bojů o Ligu mistrů, potažmo o další evropské poháry, pane Jarolíme, myslíte si, že to bude jako zásadní ztráta? Může být, no. Může být. Otázka, koho se Plzni podaří udělat místo něj. Jednoho útočníka samozřejmě tam mají, Chorýho. A myslíte si, že by mohl třeba plnohodnotně nahradit Žána Davida Bogela, protože v některých fázích sezóny hrál jakoby dobře, dával góly, tak... To je otázka. To mohl, ale musí to prokázat, jo. Takže
Ale Plzeň měla v podstatě dva podobný typologický útočníky a myslím si, že i to se hrálo jako dost důležitou roli. Jo. Vzhledem k tomu, že byli zvyklí hrát nějakým stylem, nějakým způsobem, ať tam byl jeden nebo druhý, tak jako nemuseli na ty hře nic extra zásadního měnit. Jo. Takže... Nakolik třeba i závislá byla Plzeň v té sezóně na Žánu Davidu Bogélovi v tom jejím stylu hry? No tak závislá, no, když ti dá takových počet gólů, tak jsi jako hodně závislý na takovém útočníkovi. Samozřejmě chápu, že asi chtěl se podívat i do světa, do zahraničí a ta jeho výkonnost prostě byla taková, že mu to v tuhle chvíli jako bylo umožněno, protože ty zájemci rozhodně museli být, protože si ho s takovým počtem gólů a s tím způsobem, který prostě hraje, je to rozdílový hráč, že jo. Asi třeba, a jak se tady ještě se bavili, Chorý, Bogel, tak oni ještě můžou hrát jako spolu, že jako, když potřebovali jít do nějakého velkého tlaku nebo překvapit soupeře, tak se tam mohli chodit oba dva, fakt byli jako, ta síla v tom předku byla velká, no a samozřejmě se teďka oslabuješ o top útočníka a nemyslím si, že tady v Čechách najdou plnohodnotnou náhradu, že jo. A co třeba Václav Jurečka, mohl by být právě takovou plnohodnotnou náhradou, který by taky vlastně mohl přijít zadarmo ze Slovácka. Chtěl by se tam podle vás, pane Jarolíme, v Plzni? Tak rozhodně varianta to je. Mluvilo se o tom, nebo já jsem o tom slyšel už i dřív, že tenhle ten přestup je možný a já si myslím, že ten parametry, jo, a předpoklady na to, aby ty góly dával, tak jako bez pochyby má. Hmm. Určitě by to byla vhodná náhrada. Hmm. Pokud jsme se bavili o trenérech ve Spartě, tak Pavel Vrba už má nové angažmá v Baníku Ostrava. Jak se na něho těšíte, Davide? Co si myslíte, že s tím klubem bude schopný udělat a dostane ho třeba opravdu do té top trojky, což Baník už dlouho pod ambiciozním majitelem Václavem Brabcem, na co tedy se snaží dosáhnout? Tak vrací se domů po nějakých 18 letech. Chválím to promo video, který byl fantastický, jak tam přijíždí vlakem. Radegas taky chválím. Jo, takže fakt jako skvělý. Fakt to bylo jako skvěle udělaný. Já jsem se na to díval doma, bavilo mě to, jak se tam setkával. Jo, zajímavý, fakt zajímavý video a já mu přeju jako hodně štěstí a úspěchů v tom této štaci, protože Baník je ambiciozní tým a výbornýho majitele, který se o ten klub jako maximálně stará se hlavně ještě o mládež, což jako baví, přijde mi to jako skvělý. A vy jste trenér 19, jde ta baníkovská mládež nahoru do takové míry, že už by se třeba tam opravdu ty malí hráči mohli dostávat i do základu? No a zase to o té cestě toho klubu a toho sportovního managementu, jakou cestu se chtějí vydat. Jestli chtějí mít prostě zase výsledky, tak jak jsme tady zvyklí, tak tam dáme zase tu zkušenost a budeme se modlit, tady to vyjde, nebo chceme jít formou toho, že chceme zabudovávat ty svoje odchovance, který rozhodně v Baníku mají a ta práce je tam vidět, jsou tam vidět jako ty finance do té mládeže, tréninkové plochy, to zázemí, skvělý. A takže to je zase o tom, jak jako se to naprogramuje v tom klubu a jak to bude šlapat. Takže já jim přeju, tím to vyjde taky tak, protože ten potenciál v tom klubu, co se týče té mládežnické základny, je obrovský. A třeba z těch konkrétních mladých hráčů, kdo by se vám tam třeba zamlouval, aby dostával ještě víc šancí než třeba doposud? No, tak já jsem tam jako jo, želízko v ohni, ale to teďka úplně tak není aktuální. Já jsem měl toho v reprezentaci Jakuba Drozda, ročník 2003, a to jsem jako si myslel, že by to mohlo být hodně zajímavý, samozřejmě tam Šín, jsou tam jako zajímaví hráči, ale chce to ještě fakt jako čas uzrát a ještě by to chtělo, jak jsme se bavili s klukama z Ostravy vlastně, aby to ten jejich B tým byl v druhé lize. Jo. Teďka hraje vlastně tu MSFL a oni potřebovali mít ještě tu druhou ligu, aby ty hráči se předpřipravovali do toho prvního týmu. Jak to bude mít Sigma, tak uvidíme, jestli třeba nějakým způsobem tady vyhodnotit, nějakým způsobem. Ale pokud jde o Pavla Vrbu v Baníku, v čem by třeba mu to ostravské prostředí celkově mohlo vyhovovat víc než ve Spartě, podle vás, pane Jarolíme?
pokud ano, teda z vašeho pohledu. Tak vrací se domů. Já si myslím, že to asi to prostředí tam pro něj bude možná přijatelnější než na Spartě. No. Jako upřímně řečeno, trošku jsem se divil, ale samozřejmě nic proti tomu, že se rozhodl do Sparty jít, ale vzhledem k tomu, jaká byla v minulosti rivalita Plzeň-Sparta, jakože to tam bylo dost na ostří nože, takže trošku mě to překvapilo, že se do Sparty rozhodl jít. Takže tam si myslím, že bude mít takový jako přívětivější prostředí. A potřebuje tohle i on k té své práci? Já myslím, že to potřebuje každý. No. To jo. Ne, vážně. Protože jako když přijdete do práce, tak musíte mít pocit, že jako by se se vracel domů, že je vám tam příjemně. No. A to myslíte, že Pavel Vrba třeba potřebuje jako dvojnásob než někteří jako jiný trenéři? Nemyslím, já tvrdím, že jako to potřebuje každý. No. A cítit to, že prostě tu důvěru tam má ze vším všude. No. A pak, když on tam prožil, jo, velkou řádku let, navíc nevím, jestli nebyl u toho posledního titulu Baníku 2004. To bylo za Františka Komňackýho, že jo? No tak jako určitě tam to prostředí bude mít vytvořený dobrý. Uvidíme samozřejmě, jak to s ním dopadne. Ještě úplně poslední téma v dnešním studiu eSport.cz. Bořek Dočkal nakonec si svůj poslední ligový start v kariéře nepřipsal. Může přijít v pohárovém finále se Slováckem. Každopádně konec v 33 letech. Pane Haloubku, čekal jste to, že to bude vlastně tak brzo, dá se říct, z jeho pohledu? 33 let, no, tak ještě bych si uměl představit, že ještě Bořek bude hrát, jako rozhodně. Něco jak Marek Matějovský? No, třeba, to je jako skvělý příklad, protože Mára přivádí ty výkony pořád skvělý. V 40 letech. A jako fakt je taková osobnost ligy a právě jsem myslel, že Bořek to ještě jako potáhne dál, ale svědčí to za mě o tom, prostě, že to je fakt jako vysoce inteligentní fotbalista, hráč a člověk, protože si to asi nějakým způsobem vyhodnotil, že prostě už třeba tomu nemá co dát, nebo už se necítil třeba tak komfortně na hřišti, v kabině, těžko říct, jako, a vyhodnotil si to tady tím způsobem a to prostě svědčí o něčem, jako spíš se ptám, kdo by tady to z těch hráčů udělal, jako, že by ukončil kariéru ve 33 letech, až je to řekl jako předtím kabině, potažmo pak jako fanouškům. Za mě jako krok škoda, na druhou stranu prostě svědčí to o tom, že to je hráč, který má jako velký charakter a který se to umí správně vyhodnotit. No, uvidíme, kam tyho kroky dál budou směřovat. Já bych měl vlastně stejnou otázku na vás, pane Jarolíme, jestli vás to překvapilo a jestli ještě by třeba v těch dalších ligových týmech měl těm týmům co dát a třeba v nich byl dominantní, dejme tomu, jako svou kreativitou. A tak měl určitě, protože po našich trávnicích se jako moc takových hráčů jako nevyskytuje. Technicky dobře vybavených hráč, který umí dát finální přihrávku, jo, dá ty hře myšlenku jednoznačně, ale jestliže má hlavu nastavenou na to, že prostě jako už nechce, nemá motivaci na to, aby opravdu byl pro to mužstvo takovým přínosem, jakým by chtěl být, no tak jako je to asi racionální vyhodnocení jeho situace a rozhod se skončit, ale každopádně je to škoda, protože, jak jsem říkal, takových hráčů tady po hřišti moc neběhá. No. Vy jste oba měli možnost Bořka Dočkala trénovat. Kdybyste si měli vzpomenout na nějaký moment, který s ním máte spojený, nebo jak se třeba s ním pracuje, pane Holubku, jak byste ho z toho pohledu popsal? Vysoce vnímavý hráč, inteligentní, který umí jako přenést ty věci z toho tréninkového procesu do zápasu a ještě si k tomu vlastně jako je schopen o tom s tím trenérem
komunikovat, diskutovat a vlastně ti dávat podněty k tomu, jak by to mohlo být ještě lepší. Mm. Vys třeba jako standardní situace, kdy je on je schopen je kopnout takovým způsobem, že v podstatě jako ty to nemůžu vůbec řešit, on to kopne tam, kam to ti hráči potřebují, nebo když je nějaký signál, tak je schopen prostě to sehrát. I jako intuitivně, že prostě vnímá ten pohyb těch protihráčů a dá to tak, aby to bylo výhodné pro tvůj tým. Takže jako, a samozřejmě kvalita v tréninkovém procesu, to je bezesporu skvělá. Vy jste měl možnost s Bořkem Večkalem působit hnedka na začátku jeho kariéry. Měl už tady tohle v sobě, že třeba se s tím trenérem bavil o té taktice už tehdy, když byl ještě bažant? Ne, tak to ne. To byl za mě hodně mladý. V podstatě odbil si křest v lize a pak odcházel na hostování do Liberce. Ale odcházel tam bohužel za situace, že Slávě tam dala obci pro Liberec a Liberec si potom uplatnil, jo, takže o něj v podstatě přišla. Takže v té době určitě ne, ale ještě jsem ho zažil v pár zápasech v reprezentaci a musím potvrdit slova Davida, je to tak, jak je to přesně tak, jak říkal. Čekal jste třeba na začátku toho jeho slavistického angažmá, že z něho bude takováhle jako hvězda českého fotbalu? No tak jako předpoklady pro to měl, jo, to bez pochyby, ale že to třeba bude až takhle a že projde pak jako i především Spartou a nakonec jako nestratil se ani v zahraničí a i v reprezentaci, takže jako určitě a člověka to příjemně překvapí, ale v té době samozřejmě je složitý říct, protože nevíte, jakou cestou se to bude všechno vyvíjet. Když jsem ještě mluvil s Pavlem Kadeřábkem, tak říkal, že on má jednoznačně třeba trenérské předpoklady. Viděl byste to stejně, Davide? No, to otázka, jak on to jako cítí, to je spíš otázka na Bořka. Že ta trenéřina, to tady asi se shodneme všichni, v Čechách je hodně složitá a fakt nevím, jako, jakým stěnem se chce ubírat, jestli chce vůbec být u fotbalu. Ale z vašeho pohledu, jestli by mu to slušelo? Já myslím, že jakákoliv role by mu jako slušela, když si to, jak bych to řekl, jako když se začne na to připravovat, že to je to role sportovního ředitele, trenéra, tak rozhodně jako má ty předpoklady k tomu, aby mohl být úspěšný. Tak uvidí. Já, jestli můžu, tak si myslím, že by mu seděla i role nějakého sportovního manažera. Že jako vidí ten fotbal jako v celkově jako v nějakém soukolí. Tak. Tak uvidíme, kam se vydají další kroky Bořka Dočkala. Já každopádně moc krát za vaši účast, pane Jarolíme a pane Holoubku, děkuju v dnešním eSport.cz studiu, i když samozřejmě ten zápas už s tou svou vážností, byť to bylo derby, byl už trošku jinde, než jak máme samozřejmě souboj mezi pražskými S zafixovaný. To je z dnešního programu studia eSport.cz, tedy té fotbalové části všechno, ale vy se za chvíli můžete těšit i na studio k mistrovství světa. Česká reprezentace hraje se Švédskem, no a hostem bude Martin Ručinský. Takže už za pár minut po první třetině mějte se hezky.